Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, a můj chlapec je doma. Co to mělo znamenat? Ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Hej! Poléz, pokecáme. Potřebuji vydělat balík a makání jim to nebude. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Slib mi, že se už do ničeho nezapleteš. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Neboj se. Přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. Už jedou. Opakuj po mně, Vito. Mají zbraně! Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Vito, měs na to tlustý prase. Ať má duše schoří v pekle, jako duše svaté. Ať má duše schoří v pekle. Nezabíjejte mě! Jako duše svatého. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis.